protože je pořád ztrácím. Není to tak dávno, je to minulý rok na konferenci, byl tam velmi příjemný pán, který se zajímal o naši aplikaci Linio. A říkal mi, že až bude venku, ať se mu rozhodně ozvu. Bohužel vizitku jsem ztratila, takže pokud se teď dívá, tak ať se mi určitě ozve. Aplikace, která umí chytře pracovat s kontakty a informacemi o daných osobách. Před každou schůzkou jsem se připravovala, sháněla informace o firmě, abych věděla, kdo sedí naproti mě. Dneska už to Linio dělá za mě, takže mi šetří hodiny a hodiny času. Telefon mám u sebe vždycky. Tak určitě automatická aktualizace údajů. Ten kontakt je živý. Musela jsem říct, omlouvám se, nemám vizitku, pamatuju si přesně kdy. Nastoupila jsem do nového zaměstnání a vizitky jsem měla ještě ve výrobě. No a samozřejmě nechcete proti straně říct ahoj, jsem tu nová, vizitky se mi tisknou. Maximum informací. Jsme první česká aplikace, která pracuje s obchodními rejstříky. Umíme nahlížet do rejstříku a zjistit insolvenci a exekuci. A zároveň pracujeme se sociálními sítěmi. Sdílet kontakty jedním klikem. Takhle to má vypadat v roce 2025.